že jako Šopoligára vám přijde, že jako mentálně jako pohodě třeba, jo, nebo třeba vůbec. Stejný Brunslík, no. Chápu, že Adela svéprávná, ke svéprávnosti potřebuješ jenom 18, ne? To nejsou žádný, vole, blbůvzdorný testy dospělosti. Střídá, vole, fréry co 3 měsíce, pravda, no. Teď má nějakýho toho manažera, nebo co ne, svýho. Který, vole, děl manažera možná tak v televizi nějakýho. Může být oba prvnictví a nemít rozhodovací práva o sobě? Neměla by mít ani právo vybrat si, vole, zubní kartáček prostě. No. All in na win. Tak seš blbej, proč dáváš all in, prostě, vole. Nemá to nikdy dávat all in, vole, to je ty? Nikdy se nesmí dávat all in, vole. Chápete to? Holy moly, no. To je double kill na botu. A vy jste vsadili na win a už to je 0-3 ta hra? Dobré, no. Víte, proč jsou Romové menšina? Protože jich většina sedí v base. To je co? Tady máš to. No tak jo, no. No tak aspoň něco, vole, no. Brent to zabil, dívej. Vynabil, kámo, vynabil. Čekal jsem trochu větší aktivitu možná, že by jako šel víc potom na suovi. Tak jako bez jáci taky chodí all-in, že když jsi vsadil třeba 5 kg, tomhle, tak to chápu. Dneska je nálada na bodu mrazu krucifix? Ale jak to poznáš během 10 sekund na streamu, he? Máte nějakou super schopnost? Dneska nechápu, jak vždycky poznáte moji náladu třeba, když se najím 5 sekund, ty vole. Dneska si čau, dáme, jsi nějaký nasraný, ne? Jsi nějaký nasraný, ty vole, co jsi tak nasraný? Já to úplně v klidu, ne? Úplně v pohodě. Tady máš pozdanění na 4 rohlíky. Ne, já jsem nasraný furt. Mám náladu na budu mrazu, bráko, promiň. Promiň mi to. Já se omlouvám. Dneska žádný trulpik? Ne, já jsem nasraný dneska ne. Promiň. Já jsem připadám úplně v pohodě, ale tak. Chceme si to vyhrát, no, ale tým zatím dělá docela hodně pro to, aby se to prohráli, takže uvidíme, no. Zabiješ to? Já jsem si ho při čkačce na servis honil na hajzlu v práci. Co kurva? To zní opravdu vzrušujícně. Ty vole, nemůžu dejkať. Tým ho tady schovaný, vole. Já o něm ale věděj, že? O krysákovi malým. Bomir. Ale je z ní hovno docela. Neříkám nic. To mi nerozumím. Ty kundy v trávě připravili šrouby na nějaký pojemný zásilkov na box? To nerozumím nějak. Nazdar chlape. Čau Luxano. Jejda. Ty vole, to je fakt boser tohle. Zapustili do trávy 4 velké šrouby. Ok, tak nevím, co to znamená, ale tady to. Já zapouštím kořeny jenom, vole, když někde dlouho stojím, třeba na místě. Bum ho. Vyřízený, vole, den draka. Šakko mrtvej, nemůžou kontestit. Ajajaj, já jsem nějaký ale přeplej, no, jak vstávám brzo ráno, tak jak už odpoledne, nemám tolik síly na ten stream. Musím vstávat později, vole. Vstávat 7 ráno, zapnout stream ve 4 odpoledne, vole. Je na no. Nevím, nejsem tak energický, prostě, chápeš? Kildover's finest.
OK. Dva mrtví. Tři zbývají. Triple kill. Quadra kill! Oh my god! Dáme s Brennem, Brenn má dobrý damage do Barona. Pojď nám pomoct, Kryso. Pentu nedám, no, jako nemám pátýho člověka tady. Chyběla mi 0,6 lux, abych měl Pentu, no. Já mám smite ještě. Ty pič, dobrý, no. No, kdyby se týmu pohnul, tak toho Barona dáme rychlejš, no. Ale týmu muselo farmit o jednu waveu více na topu. Wave za Barona. Ale tak 0-10-0 týmu to využít, ať vy. Si pičo. To mrdám. To je prostě definice toho člověka, který pro výhru nedělá nic, no. Který hraje spíš na prohru. Tam jako Lux support 1-6 pušuje top a nikdo není schopný zastavit. Timo na ní snad umřel, ne? Timo je 0-11-0. To je crazy, to bylo. Pocitově ta hra je tak 3v4, já nevím. První asist má Timo po 25 minutách, vy. Tahle ta emeraldovica pocitově je tak jako silver, no? Nevím. Minimálně některý jedinci tady, vole. Ty, já mám největší formu ze hry, vy. O, Yasuo má víc, okej. Okay. Ale silnější rozhodně není. No. Jsem před skoro žnul, dělej se to kurva. Jsem úplně mega dobrý prostě. Nevadí. Já jsem kve. Flash kve. Hej, to prostě nikdo nemůže být na tom botu. Ani ten 0-12 týmo. Neudefuje tady 2-8 šaka. To je fakt specialita, no. Výborně. Kámo, prostě co to je? My hrajeme 3v3 nebo co? Já nevím, já jsem tady úplně sám někdy, ne? Prostě někdo nemůže defnout bot proti 2-8 šakovi. Posraň topar z 0-12-1, vole. Za 30 minut. My už se nemáme inhib kvůli tomu, že šakov tady je úplně ve stračkách, kde prostě pušovat bot jenom. Musím jako dělat 6, musím, vole, zabíjet 3 lidi v teamfightu každým a ještě bránit split push, vole. My god, budeme fightit, vole. Varda, samozřejmě, vole. No zase, a ty to prostě nevidíte, že tady pušuje ta bro, nebo já nevím. Můžeme mít draka? Jsme 5v4. Můžeme mít draka? Ty už nevím. Oni nemají junglera. Můžeš někdo přijít, kurva, prosím? Hraje někdo, kurva, prostě. No, on to vyžral. To no, jasně. XD. Flash, no. Jasně, boxíček, 5 lidí. 5 lidí, no jistě. To je crazy toto, fakt. Může to už skončit, kurva. Prosím, už konec už. To nemůže být 5v5 hra tohle, to nemůže být 5v5 hra prostě. Jako jak je tohle 5v5 hra? A nikdo ani nehraje na win, jako. Neděláme nic na mapě. Negroupneme se, aby jsme dali teamfight, nic. Jenom čumíme. To je tak nudný. Co dělají prostě, chápeš? Tady prostě trolí, flashuje na místě, teleportí na místě. Ve hře, vole, kde za 3 minuty nedokázal rightclicknout draka. Bomba.
Kámo, na to jsem čekal 15 minut tady, na tuhle ten okamžik. Až budeme ve čtyřech na midu aspoň a budeme ho fightit. Jenom 15 minut! Jenom! Jenom 15 minut! Jesus, ten Emerald, ty vole. Já mám miniony, vole. A to všechno je tím, že máme takový p***ny napikovaný prostě. Nemáš žádný engage, nemáš nic prostě. Jeden engage jsem já, který nikdo nemůže follownout, protože napikovali tyhle hovna, vole. Co dostal, kámo, za granáta? Jsi já nap? Dej si, kámo. Je tady mezi tím asi trefí šlak, no. Jinak si to neumím představit. Člověk si tě pustí k vaření a ani nemusí solit těstoviny. Ty vole, ale kdybys to viděl. Ne kdybys to jenom slyšel, ale kdybys to viděl. Tady ve 20. minutě někdo dostal asi, nebo dva lidi dostali vole nějaký dono, aby přestali hrát úplně, nebo já nevím jako. Proč nikdo nehraje v té hře? Ne, že by třeba hráli špatně, jo. Já chápu, že týmo prostě vole má milion smrti. Aspoň má 300 CS, jo, to respektu. Ale že bychom se aspoň grupy nějak něco dělali pro výhru. Ale my jenom stojíme a čujíme. Furt. No si na bardách, co? Samozřejmě, no, celou dobu. Můžu to už dát, tvrko? Kam slyšíte to, jak to spamuju? Celou dobu? To nemohu, já jsem 8 sekund CC, kámo. Oh, ten vyjebaný Emerald. To je tak stressful, vole. Proč dáváte draka, je jako živý. Nedávej, to je fuk, kámo, že? To je fuk, oni ho stejně budou dávat, a stejně mě přijdou. Sleduju, jo? Ale však je takový dement, že to nevyžere. No, Aatrox to vyžere, dobrý. To je tak těžký na psychiku, ne, tohle elo. To má jen největší elo, hele, Emerald, fakt jo. Mám prostě... Skoro jak totální vole magor, dobrý, a jsem z té hry úplně na prášky, ne? To tak nemá fungovat, ne? Já nevím. To by mělo být jako lepší experience, ne? Bych měl být šťastný teďka, ne? Musím to užívat. Proč se tak neděje? Tak jsem ho tam vrátil, ne? To kam až jedu, ty vole? Těch vole, Vá je mega dobrá, ale pořád OPčko jako prase, ne? Stane nerf? Vá je dostane nerf? Jo, ani nevím. To jsem jedal už před dvou měsícema, že jo? Do Challengera. Takže... Ještě solná už dlouho. Jako outplaynutelná samozřejmě, ale solná. Prostě mírný nadprůměr. V mých rukou samozřejmě top tier. Já nevím, komu dá honor. Řekaj, ten brand začal trollit v jednu chvíli, nevím proč. Nevím, co se tam dělo, já jsem měl mutlej chat, že jo, celou hru, takže asi se hádali v chatu, proto nehráli, vole, 10 minut v hře, prostě, nevím. Měl větší damage jak Brent, jak je to možné, a jak mohl týmu dát největší damage ze hry, který měl 0-13-0 doslova. Rank 1 Vy, idiom? Já si myslím, že na Eastu, když jsem climboval, tak jsem byl rank 1 Vy. To skoro nikdo jiný ani moc nehrál, tu Vy na Eastu. A jsem za ní měl mega dobrý winrate. Ty vole, kámo z téhle hry má je... Jaj. Já jdu hrát něco odpočinkovýho asi teďka. Jestli se vám videa líbí, tak nezapomeňte na like, komentář a odběr. Opravdu to nesmírně pomáhá. Díky.